Sestavování nové koalice v Praze je stále v patové situaci. Všechny strany pětikoalice sice říkají, že nejlepší by byla spolupráce na vládním půdorysu. Podpis partnerství je ale v nedohlednu. Piráti totiž stále trvají na přizvání Prahy sobě. S ní ale spolupráci odmítá koalice Spolu. Celostátní spolupráce s Piráty a STANem se osvědčila a chceme ji i pro Prahu. To jsou slova koalice Spolu, která v Praze vyhrála volby. Piráti ale mají podmínku. Součástí bude i Praha sobě. Ta je přitom pro Spolu nepřijatelná. Chceme, aby ta koalice byla dostatečně stabilní a proto chceme, aby tam byly všechny demokratické subjekty, které jsou v zastupitelstvu. Její stanoviska, její názory, její princip chápání demokracie je velmi jiný než náš. Změnu v postojích nebo aspoň dílčí posun nepřineslo ani dnešní jednání, na kterém se sešlo Spolu, Piráti a STAN. Pro nás ta prioritní varianta, která může být na stole, je právě vládní půdorys, proto o něj stojíme a proto také stále necháváme otevřené dveře. Pokud nenajdeme na straně Spolu dostatečnou vůli k tomu jednání, tak my jsme samozřejmě připraveni na odchod do opozice. Pokud se bude nově zvolené pražské zastupitelstvo scházet stejně jako to končící ve čtvrtek, je nejpravděpodobnějším termínem ustavujícího zasedání čtvrtek 10. listopadu. Na nalezení vládnoucí koalice tak mají politické strany už jen zhruba 2 týdny. Mimo vyjednávání zatím zůstává hnutí ANO, které skončilo ve volbách druhé a získalo 14 mandátů. Jeho člen Patrik Nacher si přitom myslí, že Piráti proces záměrně protahují, aby jejich dosluhující radní zůstali u moci co nejdéle. My nemůžeme odvolat tu stávající radu, to nelze ze zákona, ona automaticky zaniká volbou nových radních. Vy musíte zvolit všech 11 nových radních, aby zanikla automaticky ta původní. My nelpíme na žádných mocenských postech, neusilujeme například o pozici primátora. Politolog Lukáš Novotný si myslí, že se Piráti a koalice Spolu snaží v potenciálně vznikajícím vztahu vzájemně oslabit. Co do vzniku koalice, ale vidí i další variantu. Spolu a ANO. To možná neustále v Praze působí trochu jako nějaká noční můra, ale podívejme se do jiných měst, včetně statutárních měst, kde to též před volbami vypadalo s řinčením zbraní úplně jinak. My to neskoušíme, máme připravený 2 nebo 3 scénáře, které by to měly výrazně posunout. Prozradíte nám, nebo aspoň nasníte? Ne, určitě ne. Šimon Pilek, CNN Prima News.